znamená, teďka pojede radlice velká a pak se řekne, tak a teď můžete malý otevřít. No ty už ne, ty už budou sedět v Lidlu na kasách. Kdo svobodní bojovníci a zákona jeho. No a tak jsem vděčnej za tu šanci, že přijde po životě ráj, kde ti suchou deku daj a snad tam budou pěkný stromy a čistý záchody, to mám rád. Její jméno je válka, když objímá svý milence. Matky dál vychovávají, někdy zbytečně mladý šílence. To se vám seře v krku, když ukáže třeba na tebe. A pak chraňte naše duše, často zaznívá do nebe. Hrnaně! Hrnaně! Teď zkuste se mnou hrnaně! Hrnaně! Politici, slyšíte nás? Hrnaně! Vidíte nás? Hrnaně! Hrnaně, zbraň svou rukama chumejte, Bůh náš Pán, křikněte. Vyplatnosti a trabanti na duše podněte, pro lakomství a loupeže životu netráčte a na kořistech se zastavujte. Znepokojení sledujeme, jak se pojem svoboda doslova stenčuje před očima a dominanci přebírá pojem kontrola. Tohle nepřipustíme. Pozvolnému ukrajování osobních svobod říkáme rezolutně dost! Blanický manifest je stížný list zoufalých lidí a obrací se víc na duši než na uši. Důsledky současného přístupu ke koronaviru působí hluboký zásah do duševního i fyzického zdraví značného počtu občanů naší země. Nejen skrze naše děti se promítne hlavně do budoucnosti. Důrazně žádáme o právní záruku, že odmítnutí očkování nesmí být důvodem jakékoliv, ani skryté diskriminace. Vyzýváme vás, vraťte zodpovědnost do našich rukou. Současný stav je alarmující. Jak máme věřit někomu, kdo sám nevěří vlastním lidem? Kolik desetiletí, či spíše staletí, trvalo nám a našim předkům vybojovat a získat občanské svobody? To se jich opravdu ze strachu mrknutím oka vzdáme? Za prvé, požadujeme vznik platformy, kde vedle vládních odborníků zasednou i přední českí nevyslyšení imunologové, epidemiologové a další lékařské kapacity, aby společně našli bezpečnou cestu k rychlému otevření Česka. Za druhé, požadujeme záruku naprosto dobrovolné vakcinace. Bez výhod a nevýhod, otevřených nebo skrytých. V neděli 10. ledna ve 14 hodin proběhne na Staroměstském náměstí manifestace občanů za svobodu a rychlé otevření Česka. Vystoupí zde mimo jiné zástupci nejpostiženějších sektorů společnosti, volající po hledání cílených řešení namísto plošných restrikcí. A z toho plyne třetí požadavek. Apeluji na vás a žádám,
vyslechněte jejich hlas. Pokud vás skutečně zajímají osudy a názory velkých skupin lidí, které reprezentují, není problém zprostředkovat společné jednání s nimi, oni na to čekají a jsou připraveni zasednout ke stolu. Vraťte nám svobodu, dobrovolnost a zodpovědnost rozhodovat o našich životech. Využijme tuto krizi jako příležitost pro obrození české společnosti. Čeští občané si důvěru bezesporu zaslouží. Děkuji vám za pozornost. My určitě chceme spolupracovat. Já nevím, o jakých neprůhledných obchodech mluví pan Landa. Pokud něco je, my rádi to budeme řešit. Určitě i pokud jsou nějaký experti, my rádi budeme spolupracovat. Takže co se týká toho očkování je dobrovolné. Nikdo nikoho nenutí. Je to dobrovolné. Chtěl bych říct, co je velmi důležité. Moje funkce tady, jenom aby bylo jasno úplně, není vyjmenovávat konkrétní jednotlivosti. Moje funkce tady je volání o pomoc, jak správně tady někdo řekl, protože člověk nemá jenom tělesné zdraví, člověk má i duševní zdraví. A to duševní zdraví, respektive to narušování duševního zdraví, nám zase navyšuje počty mrtvých bez covidu. Totéž neupřednostňujeme korporace, ty živnostníky. Mluví se o miliardách nahoře, ale když mluvíte s těma lidma dolů, tak tam nic moc jako nedopršelo. Proto bych chtěl, abyste se potkali. A mluvíme o tom, o živnostnících, no oni se už toho neproberou některý. To znamená, teďka pojede radlice velká a pak se řekne, tak a teď můžete malý otevřít. No ty už ne, ty už budou sedět v Lidlu na kasách. Já myslím, vzhledem k tomu, že jsem chtěl na vás přenést tu emoci, kterou cítí lidi, já jsem s vámi nepřišel bojovat, já jsem vám přišel přenést tu emoci. Myslím, že se mi to podařilo. Doufám, že tímhle to neskončí. Určitě já sám osobně dám maximum všeho, co mám k dispozici, abych pomohl tuhle situaci nějak řešit ke spokojenosti všech. Protože věřte mi, že poslední, co mě baví, je chodit do parlamentu se stíženýma listama. Tudíž my teď budeme schánět odborníky jako Jiří Beran a další, kteří přednesou řešení také za českou společnost. Já zdravím vás všechny, kteří jste tady, a zdravím i lidi, kteří nás sledují ze svých domovů, protože nejsme v tom sami. Jsme šikovný národ, jsme šikovný pracovitý národ a už jsme dokázali společně zvládnout historii daleko těžší situace, než je tato. Pojďme společně znova otevřít hospody, nebojíme se, protože vládní opatření chaotická, pivo v sedě, pivo ve stoje, do 8, do 10, jsou naprosto nesmyslná. Kompenzujte i hned tržby zavřeným provozům a hlavně přijměte osobní odpovědnost za stav, který je dnes, a odejděte. My musíme tohleto zastavit a ta nejlepší cesta je, že společně všechno otevřeme. Pojďme otevřít fitka, tělocvičny, bazény, restaurace, divadla. Vláda omezuje naši svobodu a tvrdí, že to je pro naše dobro. Není to pro naše dobro. Máme proto 2 důvody pro toto tvrzení a odmítnutí vládních opatření. Prvním důvodem je to, že vláda
drtivou většinu svých zákazů a příkazů nedokáže zdůvodnit a nedokáže vysvětlit, proč nesmíme to či ono a naopak někam jinam můžeme. Vlastně jde o to, o nějakou fakt míru zodpovědnosti a svobody a pořád si říkáme, nějak to musíme přežít, ale já už si říkám, já už nechci jako to přežít, já chci zase nějakým způsobem žít a Všichni se chceme vrátit do škol, chtějí to ředitele, chtějí to pedagogové a chtějí to i děti. Tak proč nám to ministerstvo nedovolí? Prostě uzavírání země a uzavírání společnosti k ničemu nevede. Je třeba, abychom se poučili z minulosti. Ve všech minulých epidemiích bývali izolováni nemocní. Teď poprvé v historii jsou izolováni zdraví. Další, všem, kteří podepsali Blanický manifest, ze srdce děkuju, protože váš tlak mě dostal v úterý do poslanecké sněmovny, to znamená nás. Druhá věc, která byla přislíbená, viděli jste tady obrovskou oborovou jednotu, hospočtí, sportovci a další sféry, to znamená, i my už se sjednocujeme. Stejně jako vy se sjednocujete, to je vidět. Další slib tedy zněl, že se zástupci parlamentu a vlády sejdou s těmito skupinami, aby našli rychlé řešení k otevření Česka. To je druhá věc, která teď se uděje. A třetí věc, bylo nám přislíbeno vyslechnutí platformy, která navrhuje jiné řešení. Tudíž my teď budeme shánět odborníky jako Jiří Beran a další, kteří přednesou řešení také za českou společnost. Kde domov můj, kde domov můj, ona učí nám, hory šumí skalina, sadě svých se jara květ, zemský rád.